É um caixinha aqui, escape pro live. Deci ani ne vin. O tot vom zbițica. Až to tady bude bombová. Je krásně vidět, to je prostě na těch letadlech superový. Já mám kombinaci žlutá červená a Klipino má žlutá modrá. No. To je prostě jsou krásně. Mně se líbí i ty proužky na spotu, jsou taky nenápadný a jsou tam vidět jak stejně ty, na ten motrý. Se s tím člověk vybavil, je to dobrý. Tak pojď komodoru. Ještě jeden. A ještě jeden. Stačí, že tam už je zem. Tu natáčíš, jo? No. To je vidět úplně luxusní. Když se to sluníčko nasvítí, to je úplně... Už nebolí ruka.